Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to na Octopath Traveler, Traveler's Compendium Edition. Octopath Traveler, Traveler's Compendium Edition. Tohle je edice, která se výborně, ale výborně vyslovuje. Aspoň mě, protože já jsem musel chodit jako malej na logopedii. Každopádně, já jsem tuhle tu edici dostal od Conquestu, abych udělal unboxing, a jak si můžete všimnout, tak mi to trvalo velice, velice dlouho. Ale nakonec, jak vidíte, jsem se k tomu dostal a konečně se můžu kouknout na tuhle tu velice, velice pěknou a hlavně hodně, hodně stylovou limitovanou edici. A čím je tahle edice pěkná, čím je stylizovaná? No, je stylizovaná tím, že je víceméně jako hra. A co tím chci říct? Hra totiž, Octopath Traveler, má takovej zajímavý grafický styl, který je vlastně nějaká kombinace 3D a 2D. A to je přesně to, čeho se tady drželi u téhleté edice. Takže já to můžu otevřít. A teďka můžete vidět, že se tady krásně rozkládá do nějakých 2D, 3D částí. A já hnedka můžu začít. Tak to dám takhle, ať vy můžete krásně vidět, ačkoliv to udělám v blízkém záběru. A vy takhle můžete vidět jednotlivé části z hry takovým velmi krásným vystřihovánkovým způsobem. Já jako malej jsem tyhle ty věci měl strašně rád. Tady můžete vidět postavičky, je to krásný, tady je nějaký pěkný in, ne, to je divadlo dokonce. Možná divadlo, no, nějaký kabaret teda, jak se zdá. Jdeme dál. Tady je konečně nějaká dungeon, nějaká jeskyně. Pak tady je přístav. Všechno tak pěkně na vás vyskočí, letí. Knihovna. A co tady máme? Pak nějaké zasněžené městečko. Které tady i. Musím to trochu narovnat, aby to vypadalo dobře v těch aspoň přiblížených záběrech. Tak, ne, že by to nevypadalo dobře teďka, jenom trochu to chce práci. Každopádně já teda přistoupím k dalším částem této edice, což už nebude mnoho, je tady hlavně tedy samotná hra Octopath Traveler, která je samozřejmě na Switch, protože tahle ta edice je samozřejmě exkluzivní na Switch. Pokud se nemýlím, teda aspoň jako domnívám se, já jsem to všude viděl jenom jako Switchovou hru, takže když tak se omlouvám, jestli jsem to řekl špatně. A tak tady máte vidět teda ještě art v krásném to balení. Bohužel není samozřejmě Steelbook, který bych viděl mnohem raději, ale nemůžeme mít všechno. Tady, jak se zdá, tak je mapa světa. Já se asi najdu, jak to pořádně rozbalit, abych samozřejmě nic nepoškodil. A hnedka se k tomu dostanu. Hnedka už z materiálu, který tady cítím, tak můžu říct, že to je teda tvrdý papír, což je lepší než normální papír. No, on není zase tak tvrdý, jenom no, je to zvláštní materiál, z nějakého důvodu já mám skoro pocit, jako kdyby to měly být dvě různé vrstvy, protože je to zvláštní jako tvrdý papír. A tady máme mapu našeho světa a tady máme samozřejmě našich 8 hlavních hrdinů, který mají všichni své nějaké vlastní příběhy a ve hře vy je prozkoumáte a zjistíte, o co vlastně jde v jejich životech. A ty příběhy, já jsem slyšel, že se to odehrává víceméně v takovém voidu, ve chvíli, kdy ostatní postavy se tam vlastně, jak bych to řekl, prokecávají v nějakým novým prostředí. No, a poslední věc, kterou tady máme, tak je Octopath Traveler, takováhle mince, která pravděpodobně bude velice důležitá pro příběh, avšak já jsem hru ještě nehrál, takže nemám tušení. Tady máme nějakého krále s runami. A pak tady máme symbol nějakého města, které má 4 velké věže a zároveň ještě nějaký lísteček a korunku. Ale mince je to velice pěkná, teda musím říct, že většinou ty mince zbývají takové, jak bych to řekl, dost 2D, ale tohle vypadá jako pěkná, poctivá starodávná mince. Takže, která má i svoje vady a ty jí přidávají na kráse. Takže to bude asi všechno pro tuhletu edici. Děkuji vám za vaši pozornost, děkuji samozřejmě Conquestu za to, že mi zaslali tuhletu věc, díky Lukáši. A zatím se mějte a čau.